Ty dvě, kde jich je hodně. Jenom ani papíry na toho hlavně, že jo? Dáme nějaký pěkný papíka, aby Sedí a kecají dál. A bylo odstartováno, dámy a pánové, první závod Libokovické koloběžďáry 2013 v kategorii do 4 let byl právě odstartován. A už nám dojíždí závodník číslo 2. Počkej! A máme tady těsně pětné Lukynice. Pozor! A ještě máme další závodníky na trati. Tak dojeď až do cíle, dojedeme až do cíle. Tak ještě počkáme, tak si vyhlásíme první 3 v kategorii dětí do 4 let. Viktorka Hrstková. Gratulujeme! Viktorko, pojď sem, neboj. Pojď k Tygříkovi. Gratulujeme. Gratulujeme. Tady máš diplom a tady od Tygříka dostaneš cenu. Miloš Novák. Pojď sem, Miloši. Gratulujeme, jsi bombardák, tady máš diplom a tady od Tygříka máš cenu. Takže ještě jednou veliký potlesk pro všechny závodníky a závodnice v kategorii do 4 let. Tak, dámy a pánové, než... Proč je lásky málo? Moče, moče, moče. Proč je tolik hoře? Už nepracuj, mravenečku můj, týkat hlava hodí. Dámy a pánové, bylo odstartováno závod v kategorii děvčat do 6 let byl odstartován a děvčata už ukrajují první metry svého závodu. Je to ještě kousek a máme tady první, druhou, třetí, čtvrtou, pátou, šestou, sedmou, osmou, devátou, desátou, i 11. i 12. závodníci. Ještě kousek na cíli. Super, výborný, paráda. První tři, přijďte se vám, dodávku a budeme vás slavnostně dekorovat. Romanka Danišková, gratulujeme. Tak Romanko, gratuluju. Tady máš diplom a tamhle Tygřík ti dá cenu. Výborně. A skončila Andrejka Frýdlová. Gratulujeme, tak pojď Andrejko. Gratuluju. Tady máš diplom a tady od Tygříka cenu. Dámy a pánové, Štekrtová. Gratulujeme, Nikolka. Tady máš diplom a Tygřík ti dá cenu. Výborně a ještě jeden veliký potlesk pro všechny závodnice v kategorii do 6 let. Tak, dámy a pánové, závodníci ukrajují první metry své závodní trati, blíží se nám pomalinku k prvnímu přechodu, který hravě překonali a už jen posledních pár metrů zbývá do cíle. Tady jsme vyvinuli neskutečnou rychlost, to jsou záběry jak na mistrovství světa. Vynikající první, druhý, třetí, čtvrtý, pátý závodník a ještě dva máme na trati, pojďte kluci, pojďte. A teď máme další závodník, ještě jeden závodník nám jede do cíle a máme tady celé světové. Super, hoši, vynikající. Učil Marek
Marek Černý. Ano, gratulujeme. Super. Na místě v kategorii kluků do 6 let skončil Toník Krucký. Gratulujeme. Tady máš diplom. Dámy a pánové, vítězem chlapců v kategorii do 6 let se stal Honzík Vrba. Takže výborně. Je to lidská bára. A bára má, co máš za číslo, Maruko? Osmičku. Tady takhle, poslouchej mě. Takhle, jo, kolem hospody. A bylo startováno. Dámy a pánové, a opět prosím, abyste nám opustili závodní trať. Tentokrát se jede který oval. A závodnice už nám jeli z první zatáčky. A teď nás jedem. A máme tady první závodnici, číslo 26. Ovšem ještě druhá a třetí závodnice, to bude finish. A máme tady druhou, třetí, čtvrtou, pátou, šestou závodnici. A ještě dvě konkurenční na trati. A tak dále. Výborně, už nám byla další závodnice. V prvním místě skončila Anetka Vačiliová. Gratulujeme. Tady máš diplom. A od Tygříka cenu. Na druhém Káťa Hrstková. Gratulujeme. Tady máš diplom. A cenu od Tygříka. Super. A Štěpánka Rubačová. Gratulujeme, Štěpánko. Tady máš diplom. A cenu od Tygříka. Dámy a pánové, ještě jeden veliký potlesk pro všechny závodnice v kategorii do 10 let. Si můžete vybrat z motivů, které jsou vám nabízeny a můžete si nechat na obličeji namalovat nějaký krásný obrázek. Ti z vás, kteří spíš vyznáváte aktivní odpočinek, kde pak můžete navštívit tady ty dva. A bylo odstartováno závodní máme tady prvního závodníka. Třetí, čtvrtý a další závodníci nám právě ukrajují poslední metry ze své závodní trati. Ještě kousek hoši a budete v cíli. Ještě kousek, koukněte, jak vás všechno vzbuzují, pojďte. Dominik Kryžan. Gratulujeme, Domčo, tady máš diplom. A Tygřík ti dá cenu. Výborný. Na druhém místě v kategorii kluků do 10 let pak skončil Venda Černý. Venda, gratulace. A od Tygříka dostaneš cenu. A vítězem a nejrychlejším závodníkem v kategorii chlapců do 10 let se stal Darius Saplinský. Gratulujeme. Tady máš diplom a tamhle máš cenu od Tygříka. Gratulujeme. Výborný, velký potlesk pro ty nejrychlejší i pro všechny závodníky. 2013 a to závod v kategorii do 15 let. V kategorii následující se pak přihlásil jenom jeden závodník a myslím si, že by to nebyl dobrý závod. Startován závod v kategorii do 15 let. První zatáčkou nám prosvištěli závodníci. Vypadá to, že se nikomu nic nestalo a že celé startovní pole pokračuje v závodu. Teď ze závodní dráhy a dojíždí nám do cíle. Máme tady vítěze, máme tady druhé místo a už nám dojíždí i třetí místo. Pak to vypadá, že od čtvrtých vlek bude obrovský souboj až do posledních metrů. Tak kdo to nakonec bude čtvrtý? A máme tady čtvrtou, pátého a už nám dojíždí další a další. Šestý závodník,
7. A ještě mám jistě v kategorii do 15 let se umístil Martin Vaňát. Gratulujem. Tak, mezi dva kluky na 3. a 1. místě se pak vklínila jedna závodnice, takže na 2. místě v kategorii do 15 let se umístila Šárka Kricnerová. A vítězem, dámy a pánové, vítězem v kategorii závodníků do 15 let se stal závodník z klubu STS Evaňka Evaň, Jirka Hudík. Cenu od Tygříka. Takže super, ještě jednou moc gratulujeme všem závodníkům a závodnicím i v této kategorii.